Zdárek lidičky, já vás všechny zdravím. Vítám vás u dalšího videa, u dalších hledaček. A podívejte se, vítám vás ze Sahary. Je to pěkně vyprahlý, když včera pršelo jako blázen. Prostě se to nějak jako cuclo. Takže zdravím vás, zdravím členy. Strašně moc jim děkuji a dneska nebudu moc povídat. Máme hodinu a tři čtvrtě času. Vedla tady kdysi cesta, je zanikla. Druhé vojenské mapování opět mi sem přivedlo. Uvidíme na konci. Přesně tam nějak v těch místech, kde ta cesta byla, jsem našel takový napůl zlomený desetikrejcar Františka Josefa. Možná, že by se tady mohlo povést ještě něco. Uvidíme. Co si pamatuju minule, tu hledačku byla to bída, až nakonec vlastně jako poslední nález byl ten František, Franz Josef. Dobrý, mám tady signál 30, 36 a je to zde. Že to je? To nevíme. Tak teď nevím, je to nějaká technika, nebo je to něco zdobeného. Opláchneme to nějak, nebo očistíme, uvidíme. Tak hlejte se, podívejte se, jsem z toho v nějakým úplně šoku. Jako druhý signál dneska a toto je nějaký odznak a tady to je i, to se někam šroubovalo. Vidíte to, tady je normálně závit, takže to se přišroubovalo k něčemu. Vzorný voják, prosím pěkně. Vzorný voják. Tak to je jasný, to nemůžu znát, já jsem nikdy vzorný voják nebyl. Ale tak to je super pecka, paráda. Uvidíme, očistíme ještě víc, jestli se nám ukáže něco hezkého. Takže tak dáme do detailu. Tak já mám radost. Dobrý. No, já jsem říkal, že to je druhý signál, protože první signál bylo toto a toto je něco takového zvláštního, nevím, co to může být, ale jeví se mi to jako stříbrn. Takže to je další taková věcička, kterou já teď tady nevyzkoumám bez brýlí, že druhý oči lepší jsem si nechal v autě Debža a to nevadí, prostě já si myslím, že to je stříbro. Ale z čeho to je, opravdu to absolutně netuším. No nic, jdeme dál, uvidíme. Tak, políčko je takový nějaký jako čistý a dokonce jsem tady našel vyházen věci nahoře na poli, jakožto brokovku a vakcínu a kus železa, takže si myslím, že zase měl někdo stejný nápad jako já, jako vždycky, že jo, samozřejmě, tak detektorářů moc. Mapy ukazují jasně, není se čemu divit. Tak, teď takovýhle signál vůbec netuším. Vůbec netuším, co to je. Ale tak každopádně asi něco novodobého. Takový to splašený signál, myslím si, že to nevěstí nic dobrého, i když může to být něco na povrchu. Tak, je to vyhozený. Koukneme, co to bude za bordel. O, něco tady se kulatí. Něco se tu kulatí. A to vidím na jednu krejcár. Klasitka. Klasika malý jednu krejcár. To víte, že jo. 1861. I bez brýlí. Takže to je na dobrý.
Takže máme mincičku, super. Sice stav nic moc, ale potěší. Tak, o kousek dál. 36 signál. A teď si nejsem jistý, jestli je to toto. To není. Není. A už vidím, nemusím dohledávačku. Tady je lumpík. Byl na povrchu skoro, nějaký osklej. Já si myslím, že je to to samé, co předtím. Jo, je to tak. Takže další krejcárek. No, tak zaplať pambu, mincičky nějaký tady jsou. Bylo by to fajn najít něco hezčího. Jdeme dál. Tak další signálek. A možná to zase nemusím ani dohledávačku. Je to tak? Nemusím. To potom máme to kolečko. Jako ještě, že dneska fouká vítr, jinak by se nedalo. Slibovali 22, je 24, ale bez toho větru bych asi tady nebyl. Hlejte se, podívejte se. Tady to je Rakousko-Uhersko. Já nevím, co to je. Já bych řekl, že je to zase jedno krejcár, teda i podle signálu, i podle tady zadní strany. Co myslíte? Já myslím, že jo. Tady je nějaký takový prapodivnej, že mi to mate. Asi jo, řekl bych, že jo. Jo, už to vidím. Takhle patří. Takže další jedno krejcárek a to je třetí teda, no. Dobrý, bude na mariáž. Takovýto signál je vyhozený. Já to vidím zde. A to vypadá na nějakou svátostku. Asi určitě mi dochází voda. Tak, budeme zaměřovat nebo nebudeme zaměřovat. Takže snad už nám to začne zaměřovat. Zaostřovat teda. Je to takováhle krásná svátostka, měl jsem pravdu. Jupijej. Je to hliník. Kdyby to bylo stříbrný, bylo by to jupijej, jupijej. Takhle je to jenom jupijej. Dobrý. Paráda. Radost a jdeme dál. Tak, signálek 10, čistý. Je to zde. A je to knoflík. Je to knoflíček. Tady na tom asi nebude co ke zkoumání. Myslím si, že ne. Nějaký obyčejný knoflíček a nemá ani ouško. Dobrý. Tak jdeme dál. Tak, signálek 20 nebo nějak kolem 20, rejpnul jsem, vyhodil jsem. Takhle to štěká a je to vyhozený zde. Jasně, nesmí chybět. Už jsem se lek, že ho nenajdu prostě. To bych nebyl já. Ten je skoro povinnej. Ale to počet vám bohužel neřeknu, ale je to on. Je to dvouhalerek. Takový jo i ne. Ani nejhorší, nebude ani nejlepší. Dobrý, základ hledaček, super. Na 24
signál 24 a je to zde, pokud se nemýlím. Je to tak. Krásná gula. Pěkná kule, pěkná. Vypěj. Tak a když máme dvouhaler, tak co nesmí ještě chybět? Přece nesmí chybět plomba. A já myslím, že tohle plomba bude. No, je to tak. Akurát je teda... Ale jo, je tam dvojčička. Jo. Tak, plombička, super. Já mám takový podezření, že na začátku toho videa mi to neostřilo. No, uvidíme. Dobrý. Signálek takovýto, skoro na povrchu, je to zde. Co to bude? Knoflík to bude. Já se tě těšil na minci. No, vidíte to. Ten měl něco tady ze spod. Nějaký kolečko, možná i psaní, firma, určitě. Něco tam je. A ze zhora není nic. Nevadí, knoflíček se počítá. Jsem si zapálil, samozřejmě musí být signál. Tak jo. Tak, mě se pomálu a jistě blíží dnešek ke konci. Dnešní hledačka. Signál 22. Taková skoro povrchovka opět. A třeba bychom to mohli mít. Jo, jo. Taky dobrý. Dvoufiler. Parádička, parádička. A 1897 se mi zdá. Nebudu ho tady blejskat. Nebude špatný. Tak UPA, paráda. Modě a nějakou větší mincičku by tady neměli na tom plíčku. Ha? Dobrý. Tak lidičky. No a v tomto videu, až vy ho uvidíte, tak my se s Mílou budeme už chystat pomalu a jistě na dovolenou. Zajímavý kamen. Pomalu na dovolenou, ale vy byste neměli přijít o žádný video. Zhruba v tom pětidenním, šestidenním intervalu by mělo vyjít, protože přetáčím, nebo snažím se, snad to klapne. Takže já se s váma rozloučím, uvidíme se ještě někdy příště. Zatím to dopadlo takto a já si myslím, že to vůbec není špatný. Hodina a půl, ještě mám čas, jak jsem říkal, celé 2 hodiny. No, hodina 40, ani ne, super. Je docela horko, takže jsem to zabalil v klidu. Nebudeme se honit, ne, jako psi. Tak jo. Zatím.